to je polní biologická laboratoř, která slouží k analýze biologických vzorků. Pokud já přijmu vzorek, ať už od SIPKRY jako odběrového týmu, nebo od PREVMED týmu, který slouží tady na Kaje, nebo od kohokoliv, jakéhokoliv PREVMED důstojníka z Afghánistánu, tak si ho přijmu tady v téhle laboratoři. Pokud je to vzorek, u kterého je nebezpečí biologického agens, tak ho nejdřív musím přijmout do biologického boxu. Tam vlastně vyizoluju DNA, kterou dál zpracuju v laboratoři. Takže tohle to je jenom taková přípravná. Tohle to je vlastně ta vlastní biologická laboratoř, kde probíhají analýzy. Je rozdělená do dvou částí. Je to analýza biologických vzorků a analýza hygienických vzorků. Tak momentálně se díváte na sondu H, je to v podstatě prototyp, první vozidlo jako chemická laboratoř. Momentálně jsou ještě v republice samozřejmě novější kousky, ale tohle to byl v podstatě prototyp. Její výhodou je, že je to mobilní laboratoř, je možno dělat analýzy i v terénu. Analyzujeme vzorky jak půdy, tak vody, tak vzduchu. Momentální situace je taková, že nejvíc vzorku tady máme vody. Děláme analýzy jak narkotik, tak výbušnin. Měli jsme tady pár vzorků výbušnin, takže byli jsme schopni je nějakým způsobem analyzovat. To, co se po nás chtělo, tak jsme splnili. Práce mých podřízených je hodnocena na velice vysoké úrovni stran koaličních vojsk, protože provádíme i úkoly nad rámec chemického zabezpečení na území Afghánistánu. Velice úzce spolupracujeme s Preventive Medicine Officers, kteří působí po celém území Afghánistánu. Děláme pro ně analýzy pitné vody, jak balené, tak z vrtů, které se používají na všech základnách na území Afghánistánu.